Takže čau, vítejte u mého videa a dneska to bude, co si vaše koně myslejí. Tak já myslím, že můžeme jít na to. No, co máš? Tady je nuda, jak chci jít ven. A neber si to tak. Patříme sem. No. Jo, do koupky se, no. Minus. Kdy mě ale už vyčistí? Já. Blesku, jdeme do micáku. Cože? Teďka. Tak to se na tebe vyprdnu. Ještě mi rozbí. Blesku, dělej. On nehne ani prdelí. To je tak krásně. Uhni, Dark Moone. Nehnu ani prdelí. Dark Moone. Ani si mě nevyčesala. Dark Moone, uhni. Dobrý. Mňam, to je dobrý. Co máš k jídlu? Seno. A ty? Seno. Dark Moone, nesu ti jídlo. Prosím, a to jsou mrkve, Mrkve. Tady máš zase seno. Čekej. Jenom něco. Já zase to pitome seno. Kdyby ho zakázali. Tak ne. No, děkuju. Zase tu pitové seno. Halo, nevšiml se někdo, že ho potřebuji vyhřebelcovat? Nebo co? Já, ty jsi ale furt čistá, tak tebe nebudu hřebelcovat. Bože. Nikdo mě tady nechce vyhřebelcovat. Co to slyším? Co to je? Chceš jít na projížďku? Ani náhodou, dokud mě nevyhřebelcuješ. Ale to si... Pojď. Ani se nehnu. Dark Moone, jdeme se vyhřebelcovat. No to ne. Já se nehnu, kašlu na tebe. Dark Moone, pojď. Kašlu na tebe, ti říkám. Pojď, Darku. Kašlu na tebe, ani se nehnu. Au. To bolí. Pojď. Dark Moone. Co je? Pojď. Ani mě nahne. Nechci se hřebelcovat. Tak nebudou žádné mrkve? Je jedno mrkve. A navíc ty mě neslyšíš. Já nejdu. Dobrá, tak si tedy zůstaň. A vyhřebelcuj se teda tím pádem sám. Cože? Dělá si ze mě srandu? Nemůže mě ani nikdo vyhřebelcovat? Normálně tady? Tak já, Dark Moone, jedeme na výšku. Ani mě nehne. Si piš, bude nádherná výška. Jedem. Dark Moone, jeď. No, to jsou spíš kolečka. Mě se nechtějí chodit kolečka.
Zase ty pitomá kolečka. Si radši postojím. Dark Moone, jeď! Dělej. Ani mě nehne. Ty se mě taky nevyhřebocovala na místě. Dark Moone? No, co je? Já nic nedělám, jenom jsem unavený. A teď i můžu schodit, víš? Dark Moone, jeď! Co děláš do prčic? Au. Ani se nehnu. Tak počkej, asi na tebe přijdu. No, nepřijdeš, protože já se vůbec nehnu. Já budu tady celou dobu stát. Vidíš, jak nádherně stojí? Musím na tebe dát tu ohlávku. A ty pak už půjdeš za mrkvičkama. No to, aby tě ani nenapadlo, protože to je za mrkvička. Tak pojď. Pojď. Nechce se mi, díky. No. Pojď. Dělej. Dá na tebe dečku a už se musíš pohnat. Dečku ne. Ale jo, tak. Dečku jsem nechtěl. A teďka budeš spokojený? No ne, no. Dá se mi to špatně. Musím to pořádně tak. Aby ti. Tak pojď. Nehnu se. Jenom jaký kusek. Neuvidíš, ale teďka se spolu. Denisa, jdeme na výšku. No. Já budu ležet, ale na výšku se mi nechce. Kdyby mě aspoň někdo vyhřebacoval, bože. Tak jeď. Au, proč jsi mě schodila? Protože nechci, abys na mě jezdil, chápeš? Já nejsem nějaký půlkůň. Tak doufám, že se vám to video líbilo. Tak zatím čus.